Jaroslav Pohoun zavítal po roce sem do Hradiška, aby byl na startovní listině, aby každopádně byl na startovní na listině výsledkové. Loni si připsal 13. místo, možná i trošku proto dnes startuje jako 13. A pokud jsem si dobře všiml, tak právě Jaroslav Pohoun se těší velké oblivě zdejšího publika. Jaroslav Pohoun!